Agrosalon Země živitelka patří již půl století k významným akcím propagujícím nejen české zemědělství a potravinářství, ale také řadu dalších oborů. Letošní 47. ročník přilákal téměř 600 vystavovatelů, významné odborníky, politiky a především stále proudící davy návštěvníků. Významnou událostí celého veletrhu je slavnostní zahájení za přítomnosti nejvyšších státních představitelů a ústavních činitelů, včetně předsedy Senátu, ministra zemědělství a mnoha známých osobností. Na výstavišti nechyběl ani předseda české vlády či bývalý prezident České republiky. Řada vystupujících ve svých projevech zdůraznila potřebu výzkumu a inovací pro další rozvoj zemědělství a potravinářství v České republice. Právě tyto skutečnosti přivádí podniky zastupující oblast privátního zemědělského výzkumu již tradičně do jedné velké expozice, která tvoří nepřehlédnutelnou dominantu pavilonu T1. Středobodem celého agrosalonu je udílení prestižních ocenění Zlatý klas. Právě odtud si podniky privátního zemědělského výzkumu i letos odnesly významné trofeje. Vzácní hosté, dovolte, abych já vám poděkoval za to, že jste přijali pozvání na dnešní večer. Děkuji vám, že se zúčastňujete akce Země živitelka a dovolím si vám popřát krásný večer bez deště. Druhý Zlatý klas, zemědělský výzkum, společnost s ručením omezeným za exponát Světlice Barvířská. Do třetice v rámci rostlinné výroby přihlašovatel Agritek, výzkum šlechtění a služby SRO za exponát Astela. Ti nejlepší vystavovatelé převzali ocenění z rukou ministra zemědělství Miroslava Tomana, místopředsedy vlády Karla Havlíčka a dalších představitelů z oboru. Ocenění získali také projekty a pracovníci výzkumných ústavů v rámci cen ministra zemědělství. Stojíme před expozicí, která je již tradiční na Zemi živitelce. Je zde 5 výzkumných privátních zemědělských organizací, které dělají do aplikovaného zemědělského především v rostlinné výrobě. Jsou zde zastoupeny ústavy ze Šumperku, z Kroměříže, z Havlíčkova Brodu, ze Zubří, z Opavy a z Troubska. Je to přehled toho, co se v České republice v aplikovaném výzkumu dělá, a to, že v této malé expozici v letošním roce přistály 2 zlaté klasy a další 2 výsledky byly přihlášeny do toho soutěže, svědčí o tom, že ten aplikovaný privátní výzkum podle mého názoru tu svou roli plní dobře a přináší českému zemědělství zajímavé a rychle aplikovatelné výsledky. Reprezentujeme zde 2 firmy, výzkum ústav Pícinářského, dceřinou firmu Zemědělský výzkum. Obě firmy sídlí v Troubsku, obě jsou to privátní výzkumné organizace. Já jsem rád, že i na letošním ročníku Země živitelky jsme získali Zlatý klas. Musím říct, že 10. v řadě za naše produkty. Letos to bylo za odrůdu Světlice Barvířské, která se jmenuje Ara. Je to nová odrůda, nová. My jsme ji registrovali v roce 2018 a do soutěže jsme ji přihlásili až poté, co jsme si ověřili, že o ní má zájem zemědělská praxe. Ta odrůda je jednoletou olejninou a my ji používáme jako meziplodinu, jako pícínu. Dá se používat také jako potrava pro ptáky a ten zájem dneska se čítá v desítkách hektarů množitelských ploch v České republice a je velký zájem i od našich rakouských a nebo německých partnerů. Takže já doufám, že ta odrůda najde své místo v praxi v České republice. To je možná k tomu Zlatému klasu, možná, že obecně trošku k tomu, co zde vystavujeme, tak zde vystavujeme sortiment asi 25 odrůd, které jsme vyšlechtili u nás v Troubsku. Ty odrůdy jsou využitelné jako meziplodiny, jako komponenty do různých směsí, takže je to náš příspěvek k tomu, o čem říkáme, že je problém, to znamená kvalita zemědělské půdy v České republice. My bychom rádi našimi odrůdami zvýšili množství organické hmoty v půdě, zvýšili nebo zlepšili celkovou půdní úrodnost. Máme tady samozřejmě také to, co je také naší tradicí již, je to úlek s českými čmeláky, desítky a stovky zahrádkářů každý rok nám přichází a kupují si tyto úlky pro opylování na svých zahrádkách a ve svých sklenících. A možná poslední poznámka k tomu, co tady máme. Troubské pracoviště má tu čest být koordinačním pro velký projekt, kterému říkáme Národní centrum kompetence, a jeho zaměření je na genetiku, na šlechtění nových rostlin.
Já si toho centra velmi vážím, protože přináší českým šlechtitelům nové poznatky, které jsou přímo a rychle využitelné v zemědělské praxi. Stojíme před expozici firmy Oseva Vývoj a Výzkum. Tato společnost má vlastně dvě pracoviště. Jedním pracovištěm je výzkumná stanice Travinářská v Zubři, druhým pracovištěm je výzkumný ústav Olejnín v Opavě. Naše expozice zahrnuje portfolio činností obou těchto organizací, takže představujeme tady naše odrůdy tráv, odrůdy olejnín, řepky, hořčice, máku. A jelikož naše pracoviště v Zubři se v posledních letech zabývá mimo jiné i šlechtěním pohanky a lupiny, tak představujeme i naše tři tradiční odrůdy pohanky, jako je Zita a Zoe Zamíra. A na letošní výstavě Země živitelka představujeme i novinku, a to je červeně květoucí pohanka obecná, nově registrovaná odrůda Rosé. Odrůda Rosé je zajímavá tím, že je vlastně červené květoucí, a tyhle ty odrůdy mají svůj prapůvod v genetických materiálech z oblastí Tibetu, takže jsou víc odolné chladu a nepříznivým podmínkám. Navíc ten její barevný aspekt ji předurčuje i pro použití do různých směsí, třeba pro opilovače, do různých takových směsí jako okrasných zahrádek a podobně. Náš zemědělský výzkumný ústav Kroměříž a jeho dceřiná společnost Agrotest Fito se zabývá dlouhodobě výzkumem především soustředěným na obiloviny. Přijeli jsme sem s tradiční nabídkou služeb, která se týká jak služeb laboratorních, tak nabídky odrůd našeho vlastního šlechtění od bezpluchého ječmene AF Cezar, pak tady máme kolekci odrůd ozimé pšenice s barevným zrnem, odrůdu AF Yumiko, odrůdu AF Oxan a novinku letošního roku odrůdu AF Zora, která kombinuje geny z těch předchozích dvou odrůd, doplňuje tu kolekci a je to první evropská odrůda pšenice s černým zrnem. Byla dokonce vybrána do přehledu 20 inovativních odrůd za loňský rok 2020. Vyniká hlavně tím, že ta barviva rostlinného původu jsou zdrojem antioxidantů, čili zdravotní benefit při vázání volných radikálů a benefit při zdravé výživě. Dál bych zmínil velice zajímavý článek, který máme tady v našem posledním čísle vlastního časopisu Obilnářské listy od kolegů z oddělení ochrany rostlin, který se zabývá rezistencí původců houbových chorob vůči nejrozšířenějším fungicidům. A protože jde o velice aktuální problematiku, která bude vyžadovat další výzkum, tak to považuji za jednu věcí, která stojí za výslovnou zmínku a prezentaci na této výstavě. Výzkumní ústav Bramborářských holičků Brod má dlouhodobou tradici ve výzkumu a vývoji. Momentálně v roce 2023 bude slavit už 100 let od svého založení. Letos jsme vlastně přihlásili dva exponáty, nebo exponáty, jeden exponát do soutěže Zlatý klas, zatím teda ještě nebyl vyhodnocen jako dobrý. Je to jako nová mouka, protože my se zabýváme nejenom bramborami, ale i dalšími plodinami toho jihoamerického původu, jako je jakon, jako je jam a případně i batáty. S tím začínáme, jinak máme tradici v dlouhodobou v bramborách a v topinamburu. Ale jeden náš kolega, pan Jiří Hausvater, získal včera významnou cenu za metodiku, za nejlepší aplikovaný výsledek experimentálního vývoje a výzkumu za rok 2021 od ministra zemědělství. Takže to je velké ocenění práce našeho pracovníka, takže my si toho strašně vážíme. Dneska se účastníme řešení 16 výzkumných projektů agentury NAZV, ministerstva zemědělství, také technologické agentury a kromě toho také ministerstva školství. Takže naše činnost je bohatá, máme dlouhodobý koncepční záměr, kterým se také zabýváme, a kromě toho se také věnujeme samozřejmě i našim odrůdám, které tady vidíte. Máme tady zastoupené jenom 4, ale samozřejmě máme jich v portfoliu daleko více, ale pro ukázku na tuto výstavu jsme zvolili jen ty 4 nejlepší,
od Ruda Valda získala v roce 2019 zlatý klas. Takže to je asi taková ta naše nejlepší odrůda z pohledu klasických odrůd. A pak máme ještě odrůdu Waldblue. To znamená, že je to něčím zvláštní ta odrůda. Je bohatá na antioxidanty, má hodně barvy v sobě a je velmi zdravá. To znamená, že jdeme i touhletou cestou. A kromě toho tady nabízíme spoustu dalších výsledků, které jsme získali během řešení výzkumných projektů a snažíme se vydávat touto formou, to znamená těmito praktickými informacemi, věci, které zajímají zemědělskou praxi a které prostě ty zemědělci mohou uplatnit každodenním svém životě. Dobrý den, jsem Prokop Šmirous ze společnosti Agritech Výzkum šlechtění a služby SRO v Šumperku a ještě jsme zde spolu s naší dceřinou společností Agritech Plant Research Šumperk také. A vystavujeme zde několik našich plodin, kterými se zajímáme a které prostě jsou předmětem našeho výzkumu i další činnosti, i osivářské a další. Včera jsme dostali ocenění Zlatý klas za naší novou odrůdu olejného lnu, která má název Astela. Je význačná tím, že má bílý květ hvězdičkový a řadu dobrých vlastností, které dále popíše potom moje kolegyně, která je autorkou této odrůdy, takže bude to podrobnější. Dále zde vystavujeme naše odrůdy z dřívějšího šlechtění. Je to zvláště odrůda lnu olejného Agram a je modrokvětá. A zase je to odrůda určená pro potravinářské užití především. A dále je významné to, že v minulém roce dostala ocenění jako jedna z 20 nejlepších inovativních odrůd polních plodin v Evropě. V České republice toto ocenění održely 3 plodiny. Mezi nimi je ta naše odrůda Agram. Je to velice zajímavá soutěž, která je hodnocena. Hodnotí se v ní 3,5 tisíce odrůd polních plodin, takže to umístění jedné odrůdy lnu z České republiky je velice originální a zvláštní. Takže olejný len, odrůda Astela, za kterou jsme v letošním roce dostali ocenění zlatého klasu, je první typ české odrůdy, české provenience, která má vysoký obsah kyseliny alfa-linolenové. Takzvaně standardní odrůdy. Do současné doby máme registrovány naší organizaci pouze odrůdy, které jsou nízkolinolenové a středně linolenové. Takže toto je určitý posun i pro současné pěstitele. Odrůda se vyznačuje tím, že má kratší stonek, to znamená, že bude mít jednodušší sklizeň. Je to odrůda, která je ranější, takže bude vhodná i do trošku vyšších poloh. Odrůda, která je hnědosemenná, má středně vysokou hmotnost 1000 semen a je to odrůda, která se hodí jak pro potravinářství, tak i pro například v potravinářství pro posyp různých chlebů, rohlíků nebo do salátu a nebo případně i přimíchávání do těst. Gratulujeme k tradičně úspěšné prezentaci na Agrosalonu Země živitelka a přejeme mnoho dalších pěstitelských a chovatelských úspěchů.